Nazdar. Veď třetí díle druhé série jsem reskiningu, se podíváme na to, jak jsem schopnej, nebo neschopnej si uvařit čaj. Nachystaný hrnek máme. Je tady v čem. Earl Grey je jeden z mých nejoblíbenějších čajů. A pozor, budu samostatně do něj dávat i med. Což mi připomíná, že si musím vydat na lžičku. Maladička je tady. Ale suchou, prosím tě. Proč? O, radši, aby se tam třeba nezačalo kazit nebo. Na radu kuchaře osuší mežičku, je to suchý zkuste. No, ještě pořádně to uc. Bobou mám rukama, ale si po jednou drží žičku. Nejvolej krány. Jak rádio říkáš, jo? Radio City 937 Radio Spin Evropa 2 The best of Fine friends. Radio. Koko ty na tebe, vole? Furčan na tebe, vole, no. Tak co bude s tím čajem, kurva, vole? Ti dám žičko, aby nepíčoval, vole. Ti žičko asi vyškrábnu okolo, vole. Aby jí super čistý. Suchý. Vidíš, nechvat, jo, démočko, vole, jak si tady hraje s lyžičkou, vole. I malička bych tě zmátil, vole. Jo. To si nám budu na držky v tomhle videu, to tak vidím. Co ty, vole? Na tebe stačí jedna ruka, vole. Ne, počkej, to ne. Vemu na tebe pro tenhle ten prostřed, ukazováček, vole. Ti dám do držky, vole. Ukazováčky, jo, vole, ty, vole, právku, vole, dál, ty koko, ne, pojď. Ven na 2+2, vole, zase do hlavy krku. Ti dám do držky, vole. Já to kůlí, jdi do prdele, já si chci vařit čaj, vole. Tak vás. Sorry. Takže potom, co jsme si dali s kuchařem a filmařem. Osvětlo večema. Jdi škrábnu, ty vole. Sorry. Ne, jako neteče krev, ale máš to červený. 2+2, vole, táhni. Tak čau. Pozdra. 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 A už to tam má s tím, bo. Takže připravili jsme si pitý čajen. Půl Gčka. Uděláme z toho takový odvar. Zeptám se zkušeného kuchaře. No, jsem zkušený jak tvé prdel na sedátku. No, tak jsi si zkušený dost. Po 20 letech jsme zjistili. Med dávat do čaje až po vylouhování nebo... Až po. Super. Takže takhle, zase platí to samý, co u polívky. Na té straně, který budeme pracovat, musí být absolutní volno. Zase budeme pracovat s horkou vodou. Máš tady jeho, tam se vidět. Mokro, ale do prvn. Prvn je mokro. Takže dáme pětlík do hrnku. Ale ne celý, bo nechaj si tu šňůrku, aby ti čumila. Přesně tak, ale nechci nejdi tě jenom zapadnout, takže to uděláme takhle. No, hrnek. Pečeme zase. Dej hřát jenom vodu, protože vodu už tam máš, jo. Jo. Máš ještě od té polívky, jo. Voda už tam je. Voda ti zbá. Z polívky řekni, vole. Voda mi vyzbyla, když jsem si vedl polívku. Ještě to vaří. Co říkáš? Nic, mé dobře, že už se dovařila voda. My můžeš.
máme tak akorát. Na přesouvání jen potom. Amerikonvice je na místě, ty to necháme 3 až 5 minut louhovat. Stačí 3 minuty. Já to nechám 5. By ses neposlal. Zestal. Takže to by bylo, no a pak tam dáme jenom med a máme čaj hotovej. Co mi teď umíš připravit med, vole? Med je připravený. Můžete říct sklenici. Já nevodevřu. Pokud nevodevřeme med, tak to dáme cukr. Dáme tam, vole, Karlova zbráce cukra, vole. Máme mážičku připravenou, čurák. Ne, vole. Nej, kretem. Jak to teďkon se jí zasere. Ježkovi oči. Jak do to... No, co to třeba tmykinou ten met na tom, vole, ty. Dobrota. Je to. Ještě nemám konec, když si to posuním tak, abys neudělal také čáru, co vole. Ale to chci vidět, jak to utřeji, vole. Tak chci ji rozpatláš jenom. Vítěci mi hodně, vole. Med je utřenej. To utře utěrkou, vole. Ano, vidíš. Ještě 3 minuty necháme čarovat. Pak dáme mě do čaje a člověk bude hotový. Zatím nazdar. Takže teď jdeme vyndat pytlík z čaje. My tebou si vysunu ten kož, abys to nepocákal celou pod nohu. Teď si to přesuň pek sobě, jedně udělal zase čáru. Tak, jdeme pochybuju. Záležitky samozřejmě. No tak to, tak to, a to s tebou souhlasím.
za koukem tři žáto beru, ty vole. Jedna malý, tři, jiné dvě. No, byt je v čaji. Zapadne mi tam ta žička? No. Dobrý. Třetí díl Summer Skillingu je u konce. Nazdar.